Dali jsme 20 lajků. Mouka, chlapka. Ukážu, protože je to mouka. A tady to rozpojeme vodou. Takže začíná. Ale aby nějak viděli, to jsem víš, kameramana. To je vidět. Takže tentokrát není kameraman Adela Tufalová. Ale Lindík. Linda Moravová. Potlesk. Potlesk. Les. Ty máš víc trošku, než kousek. Tak jo. Takže to bude 3. Ty máš ale více. Počkej. Máte stejně. Tak jo. 3, 2, 1. Ty už žereš? Ne, ještě nevěděl. Počkej, ty to trošku jenom za to. Ale že mám víc. To je jedno, tak si nábere víc. Máte stejně. Sypej si to na to apézu. Ty bude nezdržuj. Tak jdeme, tak 3, 2, Ty jsi poslední. Jde se vidět. 3, 2. Ale vypadni. Ještě vědět. No. Tak 3, Počkej. 2. Prosím, to už. Jo, udělejte. Ty do prdele. Ty vole, nech toho, kreténe. Jo, prdele. Tak, takhle. 3, 2, 1. Ty, do prdele. 3, 2, 1. Pobij se, pobij. Počkat, já si musím... Mám to... Skrať, pojďte trošku sem, protože tam je ten nebyl, bude bez toho chtít hodit. Stáhni, blbečku. Přestaň. Nech toho. Nech toho. Nech toho, vypadni. Vám máte to sežraný už? Fuj. Jdi? Tady zaskláněl. A mám tohle. Už to dožerte, ty vole. To je hnusný to. Se divíš, je to nafusané. Teda ty bublinkově, to je perdivá. A stopuju? Ne, počkej, tak to máme? A dolů pod video napište, co byste chtěli příště. No, to nejvíc a lajkujeme, tak prostě já sdílím příspěvek prostě, nebo jako status. A tam bude prostě, jak píšete do komentáře, no, takže budete psát do komentáře, co to už byste na chtěli. tomu videu. No to je jedno. A co byste tam prostě, Chtěli příště. no prostě já A nevím, popojili. prostě kdyby tam přesahovalo nejvíc Ale vajíčko třeba, žrát fakt nebudu. kdyby tam třeba bylo nejvíc čili omáčky, tak se žere prostě tu čili omáčku prostě. No to je jedno, tak prostě napište někam to. Jo, No tak čau.